Máme srdčanu, kdo bude mít nejlepší start. Vypadá to, že tady u mě 7.45 je Ráďa Průcha, takže Ráďu máme na jednice. Ráďu máme na místě první, kdo bude na tom místě druhém. Klopinky a za námi zelený dres a tady na dvojce tam je Petr Vacek. Na trojce tam je Kuba Novák. Místo čtvrté Tom Podinecký. To je momentálně tedy čtvrtá pozice, zjistíme, kdo pak je na tom místě pátém. Na místě pátém tady samé dvojky a to je Pavel Gašparek. Místo šesté 804, to je Denisa Tománková. Dále tam je Dominik Francek, na místě sedmém nás čeká cílová rovina. A stále ve vedení domácí Radim Průcha. Na místě druhém Petr Vacek. Na trojice to je Kuba Novák a teď nám tady sprintuje.